Střela vstoupila do hlavy těsně pod levou dolní čelistí a opustila ji zhruba pod 45-stupňovým úhlem pravým spánkem. Tudy vyletěla ven. Druhá rána... Asi chtěl mít jistotu. Ano, druhá rána byla vedena zhora proti srdeční krajině a pravděpodobně zasáhla srdce. Střela bude nejspíš ve voze. No, další až po pitvě. A doba smrti? Asi tak 2 hodiny. Dejme tomu kolem 7:30. To by odpovídalo. Tady pan výpravčí říká, že kolem 8 hodiny tudy projížděli 3 těžkotonážní soupravy, takže není divu. Děkuju. Druhou jsme nenašli. Utratím. Ne to devítka. Mauser nebo Steyr. Něco starý, ale hotový kanon. Trochu nezvyklé, co? No, moc jich už nejí. Ovšem, dokud ji nemáme v ruce. Jistě, jistě. Hledejte dál. Tak co máte, Horáčku? Našel jsem místo, kde na něho čekal. Podle hloubky stopy, lehčí váha, tak 65 a 60 kilo. Soudru, kapitáne, jsou tady z pošty. Vondra, těší mě. Tu schránku vybíral jen při cestě, ale vozil taky peníze. Denní tržby. Moc toho nebylo. Masna má zavříno, hospoda taky. Moment, hned vám to řeknu. Jezdil pravidelně? Jako hodiny. V 8 jim končí šichta a ještě vybíral schránky v Hlubočepích a na Zlíchově. Není to trochu riskantní jezdit s penězi a přitom vybírat schránky? Máme málo vozů. A když je to při cestě? Už to mám. 4683,60. 4000. To není opravdu moc. Pátek toho bývá 3x, 4x víc, ale to víte, při pondělku. Máte to? Mám. Že by tu někdo okouněl kolem pošty, jste si nevšiml? Na to nemusel nikdo okounět. Tady přece každý ví, v kolik jezdí pošta. Hráčku, obvolejte to. A tady pan pošmistr vám popíše ten pytel s penězi. Třeba ho někde pohodí. Provedu. Ráno mi seženete všechny ty, co ho znali. Kamarády, kolegy, vedoucího, příbuzný. Prostě na koho přijdete. Svědek Marek Jan, který služebně jezdí na téže trase a ve stejných časech jako zavražděný, dále uvádí, že si není vědom, že by byl při těchto cestách sledován nebo pozorován, nebo že by o něčem takovém hovořil Šimek. Tento se podle svědkova názoru choval v poslední době zcela normálně. Žádné obavy nebo rozrušení se u něho neprojevovaly. Stačí. Takže vy vlastně nevíte nic. Byli jste kamarádi, ale o tom, co dělal ve volném čase, to mi říct nemůžete. A o žádných dalších známých taky nevíte. A proboha, co je na tom divnýho? Když jsem jezdil, já měl Radek volno. A naopak, dělali jsme to takhle přes rok kvůli vozu. To má pošta tak málo aut. Ale já myslím náš auták. Koupili jsme od podniku starou Volvu a po nocích jsme ji dali dohromady. Směny jsme střídali jenom proto, aby jsme ji měli každý pro sebe. A s kým Radek jezdil a kam? A nepřivydělávali jste si náhodou drožkařením? Já teda ne. A co váš přítel? No, to bych snad věděl. Jak si můžete být tak jistý? No, sám říkáte, že o tom, co dělal ve volném čase, moc nevíte. Myslím, že by mi to řekl. Mám zapisovat. Ne, teď ne. Já vám řeknu. A co děvčata? Nachytali jich na ten váš bourák hodně? Já o žádný nevím. No, tak toho necháme. Uzavřete to a dejte to svědkovi podepsat. Nevíte o někom, kdo vlastní nehlášenou pistoli? Neviděl jste někdy u někoho takovou zbraň? Ne. Neviděl.
Ty jsi Marek, viď? To jsi hodný, že jsi přišel.